V současné době se ekologové na Olomoucku snaží zachránit matiznu bahení, která je zařazena mezi kriticky ohrožené druhy rostlin v České republice. Matizna bahení je kriticky ohrožená mrkovitá rostlina, která v České republice byla na pokraji vymření. Sagittaria realizuje v rámci záchranného programu její pěstování a výsadby zpět na její původní lokality na Černovírském slatiništi a na Hrdibořických rybnících. Vhodné lokality pro matiznu jsou v terénu obsekávány, vysekávány ručně. S obsekáváním ploch a s pikírováním a vysazováním rostlin pomáhají studenti z oboru ochrana životního prostředí ze střední a vysoké školy. Já tady pomáhám proto, jelikož mám kladný vztah v přírodě a touto činností té přírodě pomůžu. Pomáhám tady třetí léto a pomáhám tady proto, že právě tady si vyzkouším ochranu životního prostředí v praxi. Matizna bahení se v celé České republice vyskytuje pouze na Hané. Pro Českou televizi Jolana Klímková, Olomouc.